Ahojky, vítám vás v dnešního videa. Dnešní video je hokej. Odmětím na to bude... Já vám to dostanu takhle, teda my zatím prohráváme. 2-1. Předtím to bylo vyrovnaný. Ústí proti Písku. A já budu fandit nahlas, takže jdeme na to. Trenéry, ještě jedna minuta. Trenéry už mi pouštějí. Já budu jenom kousek vedle a vy byste si mohli užívat hokej. Pohodlně usaďte, mějte si popcorn, pití, anebo cokoliv, jestli nechcete, nemusíte. Ale už nastupuje Písek. A je to nějaký. Hele, už nastupují i ty naši. My jsme žlutí a můj brácha je desítka. Jo, vlastně ten jejich je furt to vyřazený. Písek má vyřazenou šestku. Proto vidíte tady takhle, to je jako něco červeného. Tady je, tady to. Počkejte. Ne. Tady hned, tady. Tady je červený. Hele. A už se tam rozjíždějí úplně. A už chodí i lidi. Jedeme! To jsem já, jo. Sedím hned vedle vás na sedačce. Na modrý, krásný sedačce. Nádhera. Počkejte, já vás trošku odblížím, aby se to neměli zase tak moc blízko. Dáme to na desítku. Jo, takhle to vidíte dobře. Možná budete vidět i mě. No, a je to druhá třetina. Thank you.
Ježiš, je smluva. Za chvilku tě